Teda ukáž se. Tak, ještě. Lukine, musíte.
Maxi, prostředek, tak. Pojď ještě, pojď ještě. Zdeno, Zdeno, pomůžem. Jildo, necouveš. Výborně, Lubi, levá, dobře. Máš. Pojď, dobře, Luky. Pojď tam s ním. Jildo, zovem, pojď. Dominiku, zovem, tady je hrát, pojď. To musíš mít 17. Vašku, tam tě nezajímá ten hráč. Tady se hraj, Vašku, to tě nezajímá. Pojď. Otoč, Rudo. Nabídka. Kluby, napadej do balónu. Ještě. Tlak, Lubi. Balon. Lubi, Kuliček, musíš do nabídky. Teďka za něho musíš, přibliž se k němu. Lukine, souvez, Lukine, cukni, Lukine. Ještě. Míšo. Hážeš.
Kam jdeš od toho pryč? Ale! Ano. Pojď natahuj, Pojď Maxi! Ještě! Dorotáň to! Proti! Ještě! Dole! Ještě máme! Sebi, co vem, pojď. Ještě Mišo. Pojď dál, tak. Zapřem se. Záda. Pojď. Dominik, kde jsi? Nepadej dolů. Bylo, pro místo. Doraz, ještě. Nemám tam. Sebi, cukni, tak, ještě, máš tam hráče za sebou. Sebi, hlídej si to tam. A pojď. Dobře, znovu. Nemákám. A tady, Sebi, pojď. Sebi, pojď. U šestku musíš mít, pojď. Tome! Bruni, za tebou! Pojď, nemákám! Dobře, výborně! Zdychni k němu! Pojď Tome. Výborná leva, výborně tady. Fildo.
Stani, Fildo! Rozstáhni! Mezi nima. Lukine, pojď. Lukine, naplno se vrátíš. Až v té šestce musíš jít. Tady máš. Lukine, za tebou! Za tebou. Lukine, pojď. Ještě jdeme blíž. Tělo. Tak. Pojď.
Pojď. Vím. Olivere, taky zpátky, dělej. Dělej, dělej. Tvůj rád, sakra. Ruby, ty buď nahoře. Co vím. Vyšel tady. Pojď, Lukine. Petě, už stahuješ, co to je, ano. Co to děláš, ano, to je ono. Lukšuk. Maxi. Daleko. Ještě. Perfekt balón. Zemlíš, Fildo, zemlíš. Fildo, tady, Fildo, co hráš? Pojď tady, roztáhni to pořádně. Ještě! Pomůž mu, Fildo! Zára! Ještě! Tak, znovu! Pojď tam, dělej! Filipe, přijítláš do těch soubojů, neboj se toho, umíš to. Rychle, pojď. Tome, pojď si kousek pro balón. Pojď,
ještě. Tak, pojď, pojď, pomůžte mu jeden.